Jenom bych chtěla upozornit, že určitě kandidáty na balkony, aby nechodili z tak, vzhledem to bleslo, ale jenom, že to bylo na postupě. Opravdu vlastně může ty závodníci postavit na koli, že člověk je to naše, tam má všichni dát nohu a může všichni spát. Takže prosím vás, nezase dělat. A než počkejte až do závodě, domůžete se s očičkou, že vám to tady dělá a už si výborně chcete, ale ten závod prosím nezase.